Takže jsem si vodný. Teď se právě rozklepává. Rozstavený jsem to tvaru. A teď jde to největší. Jelikož vám teď v klipu řeknu ještě jednu věc. Tady jsem si zkoušel vlastně tu radnici. Ta radnice má tovar, než tam ještě vyrazím, ten motiv, co to bude povede. Je to vavřín, takže vlastně symbol vlastně vavřínu. Je zámější klidské vnitře mají vždycky toho koníka, u nás to viděli, protože toho klasického. Jinak potom samozřejmě, pokud už jsme odnitř klasickým platidlem, tak vlastně každý ten kmen nebo kmen je větší, prostě ta opidu nebo ten panovníček nebo ten náčelník, tak vlastně si razují. Takže přesně...